klubu Strava Spišov divoké kočky strašně moc poděkovat za úplně super vystoupení, profesionální. A jako se blíží Vánoce, tak bych jim chtěla popřát šťastné a veselé Vánoce a do nového roku jí popřát hodně tak krásných vystoupení a doufám, že se všichni zase sejdeme. Děkuji. Ježíš, moc děkujeme teda, to. Ježíme. No a co to je to víno? Já se dneska najemu, jak. Já se najemu. My se známe krátce, je tomu tak? Jo. Vy jste byli dneska asi na našem třetím vystoupení. Druhé. Čtvrté. A dámy a pánové, já si myslím, že všechno to dneska bylo fajn, když tady holky moc řádily. Když to i přesto všechno, jsem krásná hladná dáma, tak dokážu být chlap jak zářivou, tak si tě skrotím hned za kučko. Budeš poslouchat. A doma budeš uklízel a nevylezeš ven na silové stranu. Vidíš to, teď aspoň vidíš, jak jsi ty byla kdysi tam a dělala si to samé. No, teď aspoň vidíš. Já kdysi, dva měsíce zpátky. Dva měsíce. Dámy a pánové, já si myslím, že teď máme krásné období, které nám přichází, jsou to Vánoce. Užijte si to, nemyslete na hlouposti, smějte se, bavte se a nezapomeňte, že, jak to se mi říká, že láska zvítězí a pravda nad lží a nenávistí, ne? Jo! Mějte se krásně a udělejte si ty letošní Vánoce pro sebe, hlavně pro své blízké kamarády, jedny z těch nejlepších a mějte se rádi a neřešte blbosti. Ahoj! Dámy a pánové, loučí se s váma Strava z skupiny Divoké kočky slečna Cindy! Moderující kolegyně. My vždycky, když letíme někde na dovolenou, tak si spolu sedneme a tak se držíme za rukou. Palomo, drž palce. Božka, Miriam, neblázni tolik lidí, tolik vystoupení máme v duchu. To zvládneme, neboj. Slečna Miriam! Je to Marek, dámy a pánové, slečna Miriam. Loučím se s vámi, já to vyslečím na Paloma Martin, ahoj! Dámy a pánové, děkujeme restauraci Osma, děkujeme obsluze, děkujeme našim kamarádům, známým fanouškům. Já všichni utíkají domů, skončilo divadlo, berte kamaty, utíkejte na tramvaj, že? Děkujeme Dáši za pořízení záznamu, že mohla doma trávit čas, přišla za námi. Dášo, co víc Dášo, natoč to. Co více byste si paní Slivova mohla přát, než strávit čtvrtou adventní neděli s divokýma kočkama, již 11 let. A dalších 10 let prosím, abyste zůstala věrná. Děkujeme, nashledanou. Ráda přinechám někomu jinému. Já to slečně Cindy domluvím, nebojte. No, tam je to tam. Starého psa novým kouskům nenaučí. Už nemáme co vyčítat. Mějte se moc hezky. Děkujeme tady Alešovi, jeho rodičům, že přišli za náma. Děkujeme moc.
Netlačte se. No, hoří. Hoří, hospoda. Hena máte ještě. Vyjte se z kraho!